naše setkání ukončíme požehnáním pro nás všechny. Ať požehnání, které přináší Ježíš Kristus, který se narodil v Betlémě, který nebyl jenom místem štěstí, radosti, ale i místem bolesti a smutku, tak ať vás všechny naplňuje svým požehnáním Bůh Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Pojďme ve jménu Páně, jsme posláni. Bohu díky. Děkuji vám všem a radujme se, jsou Vánoce. Před chvíličkou se tady ještě děkovalo, já bych se tomu připojil a chtěl bych moc poděkovat Řehoři Ževčokovi, mému kamarádovi, který na Štědrý den se uvolní a krásně nás tady provede tou naší jakoby půlnoční, která začíná v 10 hodin.